Honzíku, je tady prasátko. Aha, podívej, pojď s babičkou, pojď. Dej ručičku a pojď za prasátkem se podívat. Pojď, no pojď se podívat na prasátko. No, běž za prasátkem, aha. No, je tam prasátko, ano. No běž za prasátkem se podívat, běž. No běž s Renkem, běž, dej mu ručičku, ano, babička jde taky. Pojď, vidíš, že jsem se ho taky pořádku. Ne, nenuď ho. Bába, s babičkou ho pohladíš, tak pojď. Tak pojď a pohladíš si prasátko, Honzíček, ano. No, pohladí si ho. Tak, malý prasátko. Ještě si ho pohlaď, no, běž s Renkem, běž. S babičkou, tak pojď. Tak, neboj, babička je tady s tebou. Běž, pohlaď si prasátko, běž. Ty jsi šikovná. Chceš ještě? Chci pohled ještě, Honzi? No, už se nebojí. Honzi, pojď se. No, to je krásný prasátko. No a tam je pejsek, ano. No, tak.